They just had to recognize that the people are almost in an emergency stage. Housing is too expensive, we're running out of fuels, and the pollution of the rivers and streams and air and the radioactivity is getting bad, so there is an emergency. Je zkrátka jenom třeba si přiznat, že skutečně je nějaká nouze, že je nějaký katastrofický stav a to se týká bydlení. Bydlení je čím dál tím dražší, řeky jsou čím dál tím znečištěnější, ovzduší, už se ten vzduch pomalu nedá dýchat, radioaktivita, různých vybuchlých elektrárn a tak dále. But there is one other aspect. We have been dealing with this for many years, and these buildings, the drawings, the construction drawings are evolved to the point where they actually exceed building codes. And so we have many of these buildings being permitted by developed countries and in major authorities. There's a few places where they actually are closed to it. But there are some places then that are totally open, and others it's just a little more difficult. So there's every range, but the key thing is choosing where to do it. Like in the United States, we would advise people to choose the green zones that we're mapping out. In the Czech Republic, there are places where it will be difficult and places where it will be more easy, but Prague would be easy after we do a demonstration. Ale samozřejmě je to celé o tom procesu, že my mapujeme ty oblasti, jak jsme vám ukázali, že jsou zelené, tak tam vždycky lidem doporučujeme, tady můžete stavět, tady je to lepší. Máme taky množství domů, které nám skutečně úřady povolily, protože někde jsou ty domy už během toho vývoje. My to stavíme 30 let nebo 40 let, tak už se to tak vyvinulo, je to tak dokonalé, že už v podstatě některé úřady s tím ani nemají problém to povolit. A jsou v podstatě všechno mezi tím, buď jsou to proto nadšený úřady, anebo jsou absolutně uzavřeny vůči tomu. A pokud se to tady v Praze povede, tak si myslím, že tomu dál stavební úřady budou otevřené a budou to povolovat. And New York City is doing the same thing. They are allowing the first one to be a demonstration. A v New Yorku se děje úplně to samé. Tam nám umožňují, aby ten první dům fungoval jako demonstrativní. So it's really a matter of, as the world keeps getting in a more desperate situation, the regulations for sustainable and green methods of living are loosening up. And I've seen that now because I've been doing it for 40 years. It's as easy it's easier than it ever has been. Je to prostě tím, jak se svět řítí do horší a horší situace, tak všechny úřady a úředníci jsou jakékoliv formě udržitelného bydlení mnohem nakloněnější. Já to můžu komentovat, protože už to dělám 40 let a vím, že momentálně je to jednodušší, než to kdykoliv bylo předtím. Já vidím akorát malý problém v tom, co byste dělali, kdyby se to začalo globálně rozmáhat, že by pak nebylo vůbec místo to, kde stavět. Tak jestli dokážete postavit třeba nějaké bytové domy nebo výškové budovy. I see a problem in the fact that if you build too many earthships, you start losing space in nature. Have you tried to adopt the idea for urbanized living for cities? Well, the Chinese version is much more dense and can go up multi-story. So the principles then are applied to a more dense situation. Most of our examples have been rural, but now the Chinese thing is going to illustrate the more dense versions. Ano, většina příkladů zatím, co proběhla, tak byla v přírodě a byly to v podstatě příklady domů, rodinných domů uprostřed přírody. To, co se postavilo v Číně a to, co tam teďko probíhá, je třeba 20patrová budova na úplně stejných principech, takže ano, jde to. And another aspect of that is that in today's world, there is a strong difference between nature and architecture. Dneska jde taky hodně o to, že v dnešním světě je velká dělící čára mezi přírodou a architekturou. And what this method of living advocates is that nature and architecture are blended so that your very method of living is in fact a nature preserve.
to, co vlastně tento způsob architektury obhajuje nebo demonstruje, je to, že architektura a příroda se mohou prolínat a existovat navzájem, takže v podstatě to, co vytvoříte jako architektonické dílo, se stává součástí přírody. Já bych se chtěla zeptat, já používám váš film Architekt odpadu částečně jako vlastně i na svých seminářích, protože si myslím, že to, co tam je ukázáno, je, jakým způsobem bude potřeba obhajovat prakticky každou novou věc, nejenom na poli Earthship. I'm using the Garbage Warrior movie in my seminars and teaching because I think it's a great example of how you have to push to pass some laws through. Everything that's new has to been, you spent enormous time on it to push it through. Jakože to je v podstatě aplikovatelný na spoustu jiných věcí, protože v té samé situaci budeme se vším, co je tvořivý a nový. And anything that is creative and new will have to face the same situation. A já bych se chtěla zeptat, když pan Reynolds říká my, co to dneska znamená? S kolika lidma spolupracuje, kde, jaká struktura z toho vlastně vznikla? My real question is, when you talk about us, when you say we have built or we are doing something, what do you or who do you actually talk about? Who is in your team now? How many people is that? What do you think when you say we? Well, when I say we, it is my team, and there are about 40 people in New Mexico that are on my team, but now we have a team in Guatemala. We're starting a team here in the Czech Republic. We have a team in China. We have a team in Canada. We have a team in Haiti. Wherever we go, a team is happening. What I think this is more than a product is a virus. This is a virus, and we're trying to infect you. Víceméně, když mluvím o týmu, tak mám primárně na mysli svůj tým, asi 40 lidí v Novém Mexiku, ale kamkoliv jedeme, tak tam se tvoří jiný tým. V Guatemala je tým, v Číně je tým, na Haiti je tým, tady v České republice taky vzniká tým. Funguje to spíš než jako produkt, to funguje jako virus, kterým se snažíme vás nakazit. And the reason is we have found this to work for ourselves, and it's made our life easier, happier, healthier. It's made us have a life. And we see a lot of people that don't really have a life because of mortgage payments, because of pollution, because of economy. And what we're trying to do is say, we have found a life. Do you want it? Důvod akorát, proč to šíříme, je ten, že to funguje pro nás. My jsme s touhletou myšlenkou spokojení, u nás to funguje, takže my si život užíváme a spousta lidí kolem sebe, jak já vidím, tak si ho neužívá. Musí platit hypoteční úvěr, musí se zabývat věcmi, jako jsou složenky a spousta dalšími věcmi, které jim je od toho života odvádí. Takže my jsme zjistili, že pro nás to funguje a snažíme se to šířit. Another way of looking at that is every human body needs water. Podívejte se na to jinak. Každý člověk potřebuje vodu. And we have found water. A my jsme vodu našli. So we're just telling people about it. Takže my jenom říkáme lidem, kde je. Já bych se rád zeptal, protože se mě to velmi osobně dotýká, zabývám se to propagací těchto věcí možná v menším rozsahu už delší dobu, nebo od revoluce. A teď mě čeká proces, že jsem použil na izolaci biotopu, který jsem sám navrhl a realizoval, místo oficiálního PVC, kterým jsme u kterého jsme byli u vývoje, jsem použil billboardy, v podstatě politické billboardy, které jsou ohromný PVC materiál. Ten biotop okrasný pro plavání krásně funguje, ale majitelce se nelíbí, že jsem použil to, co je odpad. Takže to je právě ta pohledu na věc jako takovou. Co je odpad a co není odpad a co je dokonalá architektura a co není. A co je zcela uzavřený proces toho experimentu v arizonské poušti. A myslím, že
tady otevřené systémy, které vlastně se musí implantovat do našeho myšlení. Tak já bych potřeboval potom tu pomoc s tím procesem. Já se omlouvám, jsem asi nepochopil otázku, mám přeložit to, co jste vyprávěl panu architektovi? Jenom příklad z praxe, že mě čeká proces, že jsem použil na biotop materiál, který je billboard, politický billboard. Ten proces není kvůli tomu, že jsem použil politický billboard, ale že jsem vlastně užil odpad jako pro oficiální zakázku. I have used garbage in a way that it actually is replacing something that's manufactured, and the client doesn't like it. Normally I would work with rubber to create a biotope, and I've worked with political billboards in order to achieve the same thing, and the client doesn't like it. So it's more an example of facing a problem with the client if you use garbage, and the question what actually is garbage than a question. It's more about facing the client and its prejudice and preconceived notions when you use garbage instead of regular material. Yeah, I can relate to that because I don't have any clients. Víte, já žádné klienty nemám. No, I have clients, but if I want to, the buildings that I've developed, I believed that they should be built, so I built them. And at first, nobody would buy them. Já to mám tak, že budovy, které věřím, že mají být postaveny, tak je prostě postavím a zpočátku si je nikdo nekupoval. But then when I let people rent them and spend a night in them, ale potom, když jsem umožnil lidem, aby si je pronajali a strávili tam třeba noc, and they were in a building that was warm with no fuel and it was severely cold outside, a ti byli nadšení z toho, že vevnitř je teplo a venku je třeskutý mráz, they didn't care what it was made out of. Tak jim bylo úplně jedno, z čeho je to postaveno. So it's a matter of definitely in a conventional architectural practice, the people tell the architects what they want, and the architects have to give it to them in an economical way. Takže v konvenční architektonické praxi to samozřejmě funguje tak, že klient má nějakou poptávku a říká architektovi, čeho chce dosáhnout, a architekt jim musí nabídnout nějaké ekonomické řešení. And we have taken ourselves out of that situation. We are exploring a better way to live, and we are living this way ourselves, so we don't really have to run a conventional practice. We just have to keep funding the adventure of moving in this method of living. So I definitely think that conventional architects will have some trouble taking these methods in a conventional practice. My jsme se, zaplať pánbůh, dokázali z tohoto konvenčního procesu architektury vymanit, protože my to děláme tak, že v podstatě děláme průzkum. My zkoumáme něco, co je možné, zkoumáme nějaká nová řešení a jsem rád, že jsme tuto cestu opustili. But in terms of conventional architects, we're hoping that some of the things that we have discovered can be applied while we stay out there on the fringe and keep discovering them. Ale myslím si, že spousta z těch prvků, kterými jsme prošli, a spousta z toho, co jsme my objevili na své cestě za dobrodružstvím v architektuře, může časem přejít i do konvenčních architektonických řešení. Because I think what we're doing is we've gone beyond architecture. We are into utilities, economy, the philosophy. We're into searching for a better way of life on this planet, and you can't have a client in that kind of a situation. A my už jsme dál, než je samotná architektura. My se zabýváme ekonomikou, zabýváme se spotřebou, zabýváme se životem, filozofií, a v takovéhle situaci si v podstatě žádného klienta dovolit nemůžete.